chápu to správně, že tě budu duchat tady. Jo. Když bych to vylez, což doufám, že jo, tak pod tím je lano smotaný, pod tou červenou. Odpádu to nebudu. Ne. Tak ty to zkusíš pak na to proč? Přemýšlel nad flashem. No? A nevím, jestli to není chujově, no. Ale budu ještě přemýšlet. Jo. Tak jo. Ale jako určitě na to trochu. Jo, cajk. Dobré. Dobrý. Kolik jsi tomu dal? Ty vole, to by byl klidně i méně než 6A, já nevím. Já si dáme 6A za odvahu, ale... 6 minus cesta. Co bylo? 6 cesta.